Pro efektivní sklizeň pícnin nabízí Krone rozsáhlý program shrnovačů pokosů, který vyhoví jakémukoliv přání. Krone sází od samého začátku ve svém programu shrnovačů pokosů Svadro na robustní stroje, které si nejlépe poradí i s těžkou senáží. Vynikající výkon, dokonalost v detailech. Maznice na převodovce? Na zakřivené dráze? Nebo na prstových ramenech? U Krone je nenajdete. Rotory mají uzavřenou skříň vodicí dráhy. A u Krone jsou zcela bezúdržbové. Speciálně tvrzená zakřivená vodicí dráha Duramax je srdcem všech rotorů. Je z tvrzené bainitické ocelolitiny a umožňuje bezúdržbový chod velkých vodicích kladek. Prstová ramena jsou řízena velkými, natrvalo namazenými vodicími kladkami. Jak jednoduché. Kompletní prstové rameno, včetně ložiska a vodicí kladky, je možné kdykoliv jednoduše demontovat a namontovat. Robustní ložisková pouzdra jsou vyrobena z hliníku. Velká vzdálenost uložení kuličkových ložisek dovoluje vysokou zátěž. To je předností při nahrabování těžké píce. Nejčistší práce vždy se 4 vlečenými dvojitými prsty na každém prstovém rameni. Dlouhou životnost, pružnost a stabilitu shrnovačů Krone Svadro garantují silnostěnná ramena, 10 mm silné prsty a jejich ovinutí o velkém průměru závitu. Pracovní polohu rotorů lze snadno nastavit manuálně. Pohodlně a s přesností na milimetr lze nastavení provádět pomocí elektromotorů ovládaných ze sedadla řidiče traktoru. Pro vedení rotorů je k dispozici osvědčená tandemová náprava. Při kardanovém zavěšení se rotor může pohybovat ve všech směrech. Při kombinaci kardanového zavěšení a tridemového podvozku sledují rotory stále všechny nerovnosti terénu. Kola jedou blízko prstů. Přední kola jsou vlečená a jsou zavěšena kyvně. Spolu se širokou stopou zadních kol je garantovaná přesná práce a jejím výsledkem je čistá píce. Rotory jsou zavěšeny před těžištěm. Proto jsou rotory tažené a v kombinaci s kardanovým připojením mají kontrolovaný zdvih. Při spouštění rotorů dolů dosednou vždy nejprve zadní kola tridemové nápravy, až potom přední kola. Díky této jedinečné konstrukci od Krone se prsty nedotýkají země, nepoškozují strniště. Krone Jet Effect. Čistý start, čisté přistání, čistá píce.